A sme spolu v závode, ty si sedmička, ja som osmička. Áno. Aha, sme spolu. Ale sa divím, že ty ideš ranket a ja už mám silver. A jinak tu závodíš. Tak jedeme. Závodíš. Pokouším se, pokouším se. To nemůžu. Rape. Tady naskočil. Ale dávaj bacha, lebo títo páni, co tu hrají s náma, tak jsou pěkné špiny. Jak to? No uvidíš, jak ti budu robit zle. Blokovat tě a takto. Jo, to už zkoušej, nebo... Rapy sice zaostává, ale teď se dostává dopředu. Vidíme to a Rapy bojuje o druhé nebo o třetí. Raz je čtvrtý, ale tvrdě bojuje, útočí a dostává se na druhé. Kámo, já jsem to pěkně Ajajaj, teď mě dal zprava a tady musí Rapy zabojovat. Já jsem to zavěl, že budu robit zlotu. Ej, tyjo, oni i jezdí po druhé straně a tak? No, to dáš Včkom a lavým klikom. Aha. Lítáš a takéto věci. Čau tě. Propadal se na paté místo. Servus, kapitáne. Čau. Ty jsi hrál naposledy s náma, když jsme hrali? No to bylo dávno. Ano. No to bylo strašně dávno. A jinak jsi neodbitný jak voš, víš o tom? Sakra, píš mě vokuje. Co je to, se budu hrát, to je málkedy, ty to málkedy zapneš. Ahoj, Abakaze, ahoj, právě spolu bojujeme o pozici. Jak si má obeho? A já jsem čel, skrz těba jsem havaroval v repi. Aj, karamba. Já jsem se krásně propadl. A repi teď přidává neskutečné zrychlení a propracovává se. Je to neuvěřitelné. A kolečko dáváš turbo potom. Jo, já můžu i turbo, jo. No, a, ale jo. Keď ti to ukáže. Jo. Ale nie, toto jsem nechcel. Bože, zase poslední. A posledné kolo a Rapy je druhý. Rapy drží druhé místo, ale tvrdě na něho doráží. Je to neuvěřitelné, Rapy drží třetí pozici. Uvidíme, jako to půjde. Jako ty máš třetí místo? To je pěkný blázen. Čtvrté. Raz ma tu blokuju a dostal jsem tvrdý hit. Používám. Já jsem sedmý. Monster Turbo a propracoval jsem se opět na třetí místo. A ty zelené věci na cestě, co jsou, tak ty tě zrychlují. Já vím. A je to tu, Rapy stále bojuje. Kámo, jsem čtvrtý. Uj, karamba, právě má tady rozsekal Abakaz. Kámo, nie, dúfam, že neskončím v tej jam. Oh, dobre som to... Nie, toto nebolo dobre. Ja som taký skončil v tej jamie, brácho. Pátý som, dočkaj, nedá mi to teraz tu... Á, dá mi to turbo. Paráda. Ale to dobrý. Tak a ty s náma, maco, kapitán, ne? No. Pojme ve treš. Ideš hrať? Jezdit. No, šapame. Tak musíme zpátky do lobička, musíme ho pozvat, no. Jasné. To celou dobu jsem se držel okolo toho čtvrtého, hej. A pak to... pak přišlo to... selhání. No, vidíš to. Ty jsi s náma v to, jenom tam dej... game mod. To jezdíme včera každý za sebe. Včera jsem dal 4 korunky, hej, ani nevím jako. Pěkné. Tak dáváme ready, nebo jak? No jasné. A Matu už je gold, já jsem silver a Rapy je bronz. No jasné, však jsem to jel poprvé, že? Tak... Pekně. Pojďme tria? Božme. Lebo Rapy nemá levely, jste dohnať Battle Pass, lebo kašlal na to, víš, nehrám. Jaj. Tak jste dohnať levely. Takže mu s tím trochu pomůžeme potom. A no, Rapy potom sledujú si questy, ja som išiel podľa questov, už jak išli levely hore. No tam máš dosť XPčok, vieš koľko, ja som dal iba 2 XP, dal som iba 2 questy a mal som už 4 levely. No pekne, a tu si aký... Bolt and crafting nieco, no som to asi ani prečíst. To išlo strašne veľa, tu máš 250 000 XPčok. No to kde si robil, prosím ťa? Čak, o Fortnite. Jako kreatív mape, alebo? Nie, no v Zerbudoch. Áno. Hej, no? Já nevidím toho kapitána. Ubaž tam ještě není. Jo. Tam ještě načítává. A už jsem tu. A je. Dobré, už tě vidím, jsi sedmý, kámo.
Chlapci, ale já to moc nevím hrát. Já reálně mám furt na telefon, já tam to vím hrát lepší jako tu. Nevadí, nevadí. A ti ta očička mám morze nebavia. Ale tak zahrám to. Je nevadí, to zabava, ale. Nevadí. Nebavia ťa hlavná vec, že máš rank gold. To si dobrý krej. Klamár, klamár. Si, zelenej a jeho startováno. Rapik se snaží, ale už okamžitě se propadl na druhou pozici. Nevím, či je toto možné, kámo. Ani kerem. Dědem. Kámo. Tvrdý střed Rapiho. Ta baka, ty máš jaké auto? Nevím, či je to za auto, teraz to řeči nebude. Rapi se propadá, stále se propadá, ale snaží se útočit. Ze zadní pozic skvěle. A už se má baka zaběhl. Na toho ne, kámo, na toho ne. Já tě vidím, kapitáne, ale neblokuj ma. Já jsem tě zapnul, zase. Na 8. pozici. Něko, jsou strašně za hento. Soťu nekam pedoritu. Au, abakas, kdyby si vás pod neblokoval. To je pohodě, to dáš. Ale bys po nema dostává se neuvěřitelnou dopredu. Postupuje o dvě pozice. A stále drží kontakt v čele. Najednou přišlo obrovské zrychlení. Rapi. Rapi to dává. A krásný blok. Kámo, další XPčka. To kdo má tam tak hodil, hej, to ty sen. Já ne. Sorry, to jsem viděl. Ale já si nevěděl, že to je kapitán, kámo, hej. Hej. Kámo. Hej, už má další level, hej, to čo? Hej, opakáš, ty čo? Hej. Jaké tři. Kámo, já jsem to tu vychytal. Jak to jde, kupka je na to. A Rapi vidí Abakaza, který zase je před ním. A jde tak Rapi musí použít turbíčko. Aha, čau Abakaz. Ty koci, jak má oběhu špinavou, pozor. Je tu poslední kolo a Rapi drží devátou pozici, což není vůbec dobré. Čau, Rapi. Abakaz ho teď tady sestřelil. Abakaz, nech, tak, býva prde. Hej, to má tu bura. Kámo, oni se tu jak blokují hnusně. No pojď se Abakaz. Kapitáne, díky za blok. Tak jo, teď jsem až 11. kurňa. Aha, jak Abakaz, aha, jako si dává tě turba tam. A už se to směš. Kámo, to je vychytané toto. Počkaj, chytím to, nechytě, vytlačil ma preč. Smrad. Zabijáci. Daj mi ještě, daj mi turbo, no tak. Prosím turbo, prosím turbo! A je trpí! Nie! Kámo, to mám na tom obeho. Tomu ver! Rapi se snaží a proplestil si dvě poličky! Já jsem devátý! Desátý. Devátý. Já jsem osmý. Já jsem předil Abakaza a já jsem tě viděl, kapitán, já jsem tě viděl. Co děláš, podívej. Dáme ještě jednu? Jo, jo. Dáme ještě jednu. Next race, dejte. Kapitáne, podívej se na ten čas. 71 setin, jenom jsi byl rychlejší. Já jsem si totiž nechával turbo, ne? A vždycky to dělám před tím zeleným, ne? Protože když ti pak dojde turbo, tak tě zase odpichne to zelený, ne? Víš, co myslím, Abakazy? Jasné, jasné, já si vždy turbo míněm zbytečně. A já, ale těž to vždy míňám, dnesky to má, tak já to hněď vždy dám. No. A, ale tak trochu mi to pak nejšlo, teda jsou aby ho vás dvoch. Vekne, vekne. Však my to natrénujeme, já už jsem přišel na drifty, jako. A já však, ano, to je lahké, to ti dáš aj boost, keď jdeš tej zákruty a tam, to ti dá boost. To dáme, nebojte se. A už jdeme hrát. Já tam ještě nejsem, kluci. Jako by povedal východ znary, hraně je dobrá vlastnost. Ano. Pěkne. Kdo si hrá, nezlobí. Jo, kdo si hrá, nezlobí. Abakaz, ty už to na TikTok nedáváš ani na YouTube videa, Fortniteu? Kámo,
dneska vyjdu Valorantové videa, budem to striedať Fortnite a Valorant. Lebo som videl, že si hral s jakým malým tam. No? Typkom. Chcel se mnou hrať, tak som si, tak som ho zebral do. No dobra, poďme na to, ja vás idem rozdrčiť, idem vás rozdrčiť. Je tu tryhard. Tak toto nezdržame túto mapu, je toto je náhovno. Prečo? Čo si ti na ne nelúbi? To sú skoky! Ja ju milujem. To tam tak vytočí, a volá, čo ti ukážem. Hopi, vidíš to? Hop. A to, toto je moja. Ako skáčete, hoši, mne to strašne spolanuje. Pravím. Tá láva. Pravím. Tam si ja mám turbo, takže pozor na mňa. Kámo. Toto som nevidíte. No nič. No dobre. Ja vidím ma Bakaza. Kámo, tu to vidí. Zdiabakaz, musím ho predbehnúť, hej. Ja som posledný, táto mapa mi moc teda nevyhovuje. To ani mne nejde vôbec táto mapa. Túto mapu milujem. A aký jedeš, aký jedeš? Za chvíľu vás obehnem, čaute. Ahoj, ja tady mám nejakýho hubilo, nebo co to je? Si zistím, že sú zakrutky, fajnové. Já nevím, ako sa skáče, a to mi dělá největší problém, má to strašně brzdí. Lavím kliknutím, repi. Na výške. A už to mám. Lavím, dobré. A jeden, a teď se to rozjíždí, už tady vidím kapitána. No nie, nechytíš ma. No nie. Ale pojď sa tabaka zjel, nože prvý jej. Cože, on vede? Já som vám hovoril, že já miluji tuto mapu. Ty jsi prvý Abakaz? Ja, nie, na šesté, ale pred vami jsem dobře daleko. A Abakaz, kámo, vole, to má špina v obehu. To jsem já. Já jsem tě obehol, čo? Kámo. Vidíte, chodí po streche. Ale hej, ale ty to vyhrá tuto mapu, to je vidět, hej. To ver. A počkaj, Abakaz, teraz je čukajem, hej? Jako si správně hra. Maco, kapitán je přede mnou. Já netrofil jsem to zelené. Já jo. Nice. Já dvakrát. Šestý. A Maco, kapitán, zase mě předjel. Já jedenáctý, ale tato mapa mi velmi nešla. Ani já, povedz ještě jednu, či? Kde jste slimáci skončili? Jak to na také jemné priečke? Já jsem byl hrozný šlek. A já jsem byl desiatý, tato mapa mi vůbec nevyhovuje. No jo, a já byl ještě za tebou, ty jsi mě předjel na cílový čáře, jako. Nech by jsem byl v desítke, ale. A pak jsi na furu chodil, až potom jsem ho predběhl a hovorím si ty kokozoma. A potom až zase obehl. Kámo, je špinavo na vás, špinavo. Tady by to chtělo ten gamepad na to, to by bylo dobrý. No. Heky, nie na hento. Heky na autička, že preskočíš toho mapu rovno do cíla, nie? Nevím, či by ti prešli heky do toho, aby si rovno ban na účet. No. Je zbytečný, hraješ to pro srandu. Heky je zbytečné, no. Ale však heky jsou zbytečné, podle mě. Hraješ to pro srandu, aby ti utek čas, nebo něco, že jo? Repi, dneska, jak hráš CS-ko? Ty tam máš voláký turnaj, alebo čo to máš? Ne, já se snažím dávat dohromady tým v CS-ku, mám Poláka, dvou Slovákov, já a ještě raz dnes budu testovat jednoho člověka, kterého jsem našel na Facebooku. Aha. A budem ho testovat, aby nás bylo 5, protože s těma randomama se to prostě nedá hrát, no. Jaj. Ale uvidím, co by potom kluci tomu řekli, že jako když bychom spolu nějakou dobu hráli a s těma Slovákama jsem si sedl i s tím Polákem, tak uvidím teda s tím Čechem, že bychom vytvořili tým a třeba pro prdel bychom zkoušeli nějaký 2-eurový turnaje, víš, aby jsme nabrali zkušenosti a tak. Za peniaze hrať. Za peniaze. Chlapci, proč já jsem zrovna poslední, je to čo? Já jsem druhý, jak to? Já jsem desiatý a Abakaz je šestý, hej. To vás rozhádže, ještě čo plačete. Jo, já jsem sedmý, hej. To má puša, co to ještě hrám, že to hrám prvýkrát životě do mapu. Hej, jak to, že oni mají takovej bokpik ze startu hned? Lebo jak to páně na zelené, ty musíš hned startovat, tedy ti to dá boost. Chlapci, tak teraz má pěkně někdo, jen to?
Pomohol teraz. Chlapci, ja som tretí, druhý, nechcem ísť hovoriť, som štvrtý, dobre? Tak je. Na to by som sa ani nespolíval, že sú takí špinoši, že ťa predbehnú za chvíľu. A už ma predbehajú. Ja vidím Abakaza! Chlapci, ideme na to! Jedeme! Kde ste hlemíždi? Ja som sa vybúral uši! A už som devátý! Kámo! Repy to bude skúšať! Máme tu. A co? Kde si? Ja som tretí. Nevím. Dobre, Maco, jeď! Kámo, jaký odpík, viděl jsi to? Repy se prokousává před... Ale dneska jsou tu voláky slabí hrači, na když jsem končíval posledný a teda 6-7. Jsou tu slabí? No já nevím, lebo já to nehrávám, víš? Jsou tu slabí, no. Lebo jinak, když končívám posledný a teda... Abakaz! Kam chceš ty jíst? Já jsem sedmý, šestý! Sakra, Abakaz, zase mě tady bere! Tomu ver. To nebylo jen tak. Chlapci, tuto hru ani nebudem strihať, rovno to pôjde všetko na one, na YouTube. Ani to nebudem strihať. Je to tady! Ja ti to dáš na YouTube, toto? Dobre. No, jasné. Takáto sranda na závodu. Ja som nevidel, že sa to dá hrať aj takto, víš? Juhu, jedek mi blokujú! Kokos, chlapci! Koľka ty? Pásol šestý! Sedmý! A ja devátý. Kokos, Abakaz, ty si ma skoro tak predbiel, hej! Ja som to už videl! Jasné! Kámo, ale pozri sa, 18 stotín sekundy, 18 stotín! Kokos! Či nie je 18? 17, no. Ty kokso, turbo použij neskôrší, tak si za mnou.